Dům dětí a mládeže ve spolupráci s městem Kralupy nad Vltavou uspořádal recitační soutěž u příležitosti 15. ročníku festivalu poezie a přednesu Seifertovy Kralupy. Soutěž proběhla 1. června v sálku Domu dětí a mládeže a zúčastnilo se jí několik desítek mladých recitátorů z oblasti Kralupska. Každý soutěžící přednášel dvě básně, jednu podle svého výběru a druhou od Jaroslava Seiferta. Soutěžilo se v 5 kategoriích podle věku. Porotkyně hodnotily výkony soutěžících především podle přednesu. Případné zadrhnutí nebo zapomenutí slovíčka se může stát, ale není to takový prohřešek. Důležité je při přednesu básně neuhánět, nedrmolit, neodříkávat mechanicky, ale přednášet se zaujetím. Mnoho napoví i výraz obličeje. Pokud báseň jen mechanicky odříkáte, nezaujmete své posluchače jako ten, který je sám zaujat obsahem básně. Dává do recitace takzvaně své srdce a tomu odpovídá i výraz v jeho tváři. Jaroslav Seifert, housle. Rok nebo dva jsem hrál a hrozil se těch chvílí. Já jsem vás proklínal a vy jste se mi mstili úpěním zoufalým z hlubiny nitra svého. Však už vás zahalím do sukna zeleného. Když zaskřípěl váš hlas, stiskl jsem vám krk štíhlý. Tak moci rozbít vás úderem těžké cihly a pak vám rozšlapat kobylku, hmatník, luby. A neuměje hrát, k těm houslím byl jsem hrubý. První místo ve svých kategoriích získali Anna Štětková ze základní školy Lipčice, Martina Nedbalová ze základní školy Komenského, Martin Nejedlý, student gymnázia Jana Palacha Mělník a dále Magdalena Dietrichová z gymnázia Mělník, které jsme se zeptali, podle čeho si vybrala své básně k recitování. Tak já jsem si je vybírala a tu jednu jsem si vybrala proto, že s těma houslema mám podobné zkušenosti. A tu druhou básničku, ta se mi prostě líbila, tak jsem si řekla, že by se mi asi dobře říkala. Záhy je pokryl prach, kde jsme si harampátí. Čas plynul v jiných hrách, už se k ním nenavrátím, ale chce oželím tu nudu věčné škály. Housličkám spuštělým, pak struny popraskaly. Líbila se ti dnešní soutěž? Líbila, ono je to pro mě vždycky příjemný si poslechnout nějaký básničky. Já to mám ráda. Dalšími vítězi recitační soutěže se staly Veronika Benešová z gymnázia Mělník a Jakub Tuček z Dvořákova gymnázia Kralupy. Jak se Jakub připravoval na soutěž? Na školní kolo jsem se připravoval asi týden. A v čem podle tebe spočívá ta správná příprava, jak se naučit básničku dobře recitovat? No, v mém případě teda je to tak, že já se to naučím nazpaměť nejdřív a pak si to vlastně přeříkávám tak, jak mě to vyhovuje vlastně, no, jak si myslím, že by to bylo dobrý. Vítězové a vybraní recitátoři budou přednášet v září 2010 na festivalu poezie a přednesu Seifertovy Kralupy. Jak hodnotí výkony soutěžících jedna z porotkyň? Bylo to docela prýma. Vidět ty mladé děti a jejich zájem vlastně na poezii. Dneska je ta poezie, bych řekla, trošičku zanedbávaná. A pokud se učí ve škole, nebo pokud k ní mají děti vztah, tak je to jenom dobře. Účastníci recitační soutěže mladých byli potěšeni hezkým přednesem i snahou soutěžících o co nejlepší přednes. Škoda jen, že se někteří potýkali s trémou. Ta dokáže celý výkon nepříjemně schodit a to je velká škoda. Zbavit se trémy je však složité. Pomáhá prý silná sebedůvěra, častý trénink a zhluboka dýchat. Organizátorky soutěže byly především potěšeny zájmem mladých lidí o poezii, který je v dnešní době celkem vzácný a to je škoda. O to více přejeme mladým recitátorům, aby jim jejich obliba v poezii vydržela po celý život a aby jim básně přinášely i nadále radost a útěchu. Být básníkem, jako jim byli autoři veršů z vějíře a ruce mé se pokusili nesměle sáhnout po liře.